Ahoj, Michal, mám pro vás dobrý zprávy z východní Ukrajiny. I když válka sice neskončila, tak zázraky se dějí a díky vám právě v tuhle tu chvíli pro 100 dětí, který se nám podařilo evakuovat z frontové linie, začíná tábor bezpečí. Tyhle děti žili na frontě ve strašných podmínkách. V rozstřílených městech na východní Ukrajině v první linii, kde dětská hra na schovávanou se mění na kdo dřív uteče do sklepa před bombardováním, aby mu to neutrhlo ruku nebo nohu, a pak tam prosedí prostě hodiny ve strachu a s tím, kdo zase jako ze známých zemře, tak za ty měsíce si děcka nazbírali neuvěřitelný váleční traumata. Díky vám se nám je podařilo z fronty evakuovat a teď na táboře bezpečí prostě je pro ně připravený program, který jim pomůže ty traumata vybavit a zaplnit to místo krásnýma dětskýma hrama a tomu, co prostě k dětem neodmyslitelně patří. Moc vám za těch 100 dětí, který už tábora se můžou zúčastnit, děkuju. Pro všechny ostatní z vás, který máte zájem tenhle ten projekt podpořit, tak na frontě jsou bohužel další tisíce dětí, kteří tohleto potřebují, ale ta dobrá zpráva je, že my máme tu možnost jeho tam evakuovat a ten tábor pro ně uskutečnit. Takže pokud jim chcete tenhle ten zázrak věnovat a ten nový start do života jim dát, tak zvu vás do tohle projektu a těším se, protože každý dítě, který můžeme zachránit, tak za to stojí. Děkuju vám moc krát.